ticho. Královna radosti bojovala s králem smutku a prohrála. Její studánka radosti vytekla. My jsme tak smutní, protože se nám ztratili rodiče. Je mi líto, že jsem nepoznala svého pradědečka. Už hodně let je smutných, nikdo s nikým nemluví. Radost bojovala proti smutku, ale prohrála. Naše nejlepší čtárka odešla na mateřskou. Ztratili se mi kamarád. Umřelo mi moje nejoblíbenější zvířátko. Rozvedli se mi rodiče. Už nikdy nebude radost, nikdo s nikým nemluví. Královna radosti se lekla krále smutku a utekla. Stráži ji uvězněli v hradu krále smutku. Co budeme dělat? Musíme něco vymyslet. Ale co? Možná bych něco věděl. Jel jsem babičku a tam mi ukazovala díry. Byla na něm taková divná kostka. Co na ní bylo? Si to moc nepamatuju, ale vypadalo to něco, co jako les. Když probudím svoji fantazii, dostanu se do číše elfů a bíl, který vládne Oberon a Titán. Ty znají odpovědi na tvoje otázky. Oberon a Titán je osoby všemohoucí, pomohou lidem od zlé moci. Oberon a Titán je osoby všemohoucí, pomohou lidem od zlé noci. Oberon a Titánie, osoby všemohoucí, pomohou lidem od zlé noci. Oberon a Titánie, osoby všemohoucí, pomohou lidem od zlé noci. Thank you.
se mnou pořád jenom hádáš a žádíš na kdejakého elfa. Jenom se mnou by si měla tančit. Musíš pořád takhle jančit, většího žádnice jsem neviděla, nechci tě ani za nic. Elfy pryč a honem! Elfy pryč a honem! Titánie se zas hádá s Oberonem! Už se zas hádají Titánie s Oberonem! Proto radost ze světa zmizela. Proto smutek nad ní zvítězil. Nemůžou se domluvit ty dva, královna a král. Oba se bojí, aby ten druhý nad ním nevyhrál. Co budeme teda dělat? Dnes je svatojánská noc a bylinky mají kouzelnou moc. Najdeme kouzelné bylinky, které vyléčí tu jejich hádku. Rado se vrátí, dáme to do pořádku. Ti se usmíří a na svět se zase vrátí radost. Dobrý nápad!